Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ján Jackuliak. Jaskulaku, vy jste měl nástup, vy jste stihl asi tři úklony, ještě než jste sem došel, to se mi líbilo. Ano, to je první, druhý, třetí. No, já viděl, tam jeden, pak tady s Monikou a pak až třetí, to jste první. Expozice, vnitro a katarze. Toto zestručnil trošku. Expozice, kolize, krize, peripetie, drama, katastrofa, ano, je to správně. Ano, stačí tři. Jo, ano, ano. Toho se držíte. Rychlá doba, jde to, frčí to, musíme rychlo, ano. Je čas, musíme rychlo. No počkejte, mě je čas, no, tak někdy se to nedá vynechat, ale tak bylo to takový impozantní antré, že jste tam dokonce udělal takovou velkou poklonu. Ano, ano, to je taková divadelná, já jsem cítil jako na divadelných doskách, tak jsem se tak jak uklonil. No a měli bychom říct, vy jste sice původně slovenský herec, ale i český herec. No tak já jsem původně... Takže jste československý. Ne, slovensko-český. Tak, slovensko-česky. Áno, pretože domovinu mám na Slovensku a niekedy sem zavítam a porozprávam niečo v slovenčine na obrazovku. No, tak tady hrajete v seriále, áno. Pak ste hral v Brně v divadle, že? Áno, áno, tam som aj študoval vysokú školu muzikál. Muzikál? Áno, áno. A pak ste v domovine, to je Bratislava? Áno, v Bratislave spôsobím. Ja som kúkal, že tam chystáte, že budete dramatizovať tú knižku toho Sedláčka. Áno, je to vlastne taká moja prvá jak produkcia. Jak sa to menuje tá knižka? Ekonomia dobra a zlá. Ekonomia dobra, to je vynikající knižka. Áno, áno, áno. Ja som i čet. Je výborná, ale neviem, jak to chcete dramatizovať, to bude ťažký asi. Je to veľce ťažké, vlastne... Dal som to do úlohy pánovi režisérovi, ktorý sa volá Rastislav Balek. Aha. Je to úžasný pán. A sme tam traja herci na javisku a dávame to dohromady. No nie je to literárna kniha. No tak ona je to vynikající knižka, ktorá vlastne tak srozumiteľne popisuje ekonomii. No tak ona popisuje filozofické ekonomii. Tak. Tak. Je vidieť, že ste prišiel na šprtanej a... Ne, ale tak o to teší bude to realizovať, ale když sa to povede, môže to byť moc zaujímavý. Viete čo, zatiaľ sa musím takto zaťukať na váš stôl, prepáčte, zatiaľ sa tomu darí. Máme za 2 týždne premiéru, veľmi sa na to tešíme. Sice ešte texty nevieme, ale ja si myslím, že... No tak, ale doba je rýchla, bolo text ako... Ale text zdržuje, takže... No, ale tak je to trošku iný text, kým pochopím jednu vetu, tak mi to trvá týždeň, áno, z tej ekonomie, no. Ale dá sa to, mám taký pocit, že už mám 2 semestre za sebou ekonomické vysokej. A ja som koukal niekde v nejakým rozhovoru s váma, vy ste říkal, že ste citlivej. To som si říkal. Myslím, že dosť som citlivý na chlapa. No to nás ale spojuje. Áno, aj vy ste citlivý. Ja som veľmi citlivý. Áno. A v čom sa to prejavuje? No to som sa chtěl zeptat ja vás. Že v tomhle pořadu se ptám já. A až budete dělat Jackuliak, prosím, tak já vám tam řeknu, jak se to u mě... Ale já jsem se chtěl zeptat vás, protože jsem si říkal, to on takovýhle chlapák tohle řekne, to je zajímavý, se na to zeptám. A jak se to u vás projevuje? No viete čo, napríklad... Takhle, môžem? Či nie? Dobre. Môžete, okej. Promiňte. No nie, poďte. Ne, jak ste chtiel, tak... Ne, ja už... Ne, vy ste citlivé, ja vám nebudu dať o to. Pánko, prosím vás, nerobte... Nesmiejte sa, on je citlivé. Nerobte mi to, ja sa rozplačem. A tady teďko ešte nebrečte, mohli by ste to pozdržet? Dobre, držím. Ja vám když tak mávnu, ale... Okej. Ne, ale tak ste chtiel říct, jak sa to u vás projevuje. No viete, napríklad to, že... A keď som sám doma a tak mám nejaké výčitky svedomia, tak si aj poplačem, no. Vy ste sám doma? Áno. Tak máte niekdy výčitky? Niekedy, áno. A co ste prvať, že máte výčitky? Jo, vy ste nejdřív takovej veseloučkej, bujarej, a pak, když ste sám, tak vám dojde, co ste dělal za svinstva a máte z toho výčitky? To je strašne silné slovo, že svinstvo, to nie je pravda. Ne, no a tak z čoho máte třeba výčitku? Viete čo, to je taká 13. moja komnata, to nebudem otvárať. A souvisí to nějak se vztahama? Ne, vůbec, soukromý život ne, skoro pracovně. Vy máte výčitky kvůli práci? Ano. Jakože jste třeba vynechal větu v divadle? Ne, že jsem dal zle pauzu, například. Jo, ještě? Ano, že to jste, ještě navíc. Že jste dal zle pauzu? Ano, ano. A vy si to pamatujete? Protože to je také, to viete, to nie je ekonomické, keď dávate pauzu v texte. Protože nie ste platení za pauzu, ale za to, že rozprávate.
Ale nie, je to pravda takto, akože... ja som rak. Takhle, jako ve znamení raka. Áno, ve znamení raka. Teďko, a jsem si říkal, já řekl Jacku, a on je rak, že? Akože som v znamení raka a musím povedať, že... Cože sú radci známi? Znamení raka. No. A sú veľmi citliví chlapi. Raci? Raci? Áno, chlapi áno, raci sú? Áno. A ja na to nevěřím, na ty znamení. Prečo? Prečo? No, pretože jako to by podľa týhle debilní teórie bylo 12 druhů lidí. Na to jsem velmi citlivá já. Co chcete, Moniko? Já jsem jenom... Tam máte ještě různý ty jako... Ascendenty. Jaký byste znamení? Já jsem třeba váha. No, no známe no. Váhy. Já jsem se třeba narodila... Takže veríte. No věří, známe protože se, já jsem se narodila... Ale já neverím, veríte, neverím. Jste 12 druhů lidí. Ne, tak ale já jsem... Tak ale lidí je víc. A tak co jsem já podle vás za znamení? Lev. Ale nekřičte to! Slovenský ste lev. Díky. Není to... Já jsem si říkal, jak se to řekne slovensky. Pracuješ na tom, aby som nebol až tak citlivý, popravde. Jo, takhle, je to moc, tak trošku... se snažíte to zmírnit. Hej, no tak keď sa rozplačete pri reklame, je to v pohode? Je. Je? Ale je. Není, pri Moniko. Jakej, pri jakej, Moniko? No, u nich asi on brečí, pak nemůže uklízet, nebo co? Ne, při nějakých jako s dětma, já brečím třeba. No, ale vy si brečte. Vy jste pořád ještě jako dojíždíte těhotenství, ale... Tady Jan zatím těhotnej nebyl. No, jaká reklama vás takhle dojme? Doufám. Teď jde o, teď pozor, teď jde o to, jestli jsou to nový gumy, tak jste v brindě úplně. Na auto? No. Aha. Ty, co myslíte vy? To by vás mělo spíš rozesmát. Takhle. Já to tak jako, že... Jsou tak... někdy chvíle, kdy nepláčete? Takový, když jste si jistý, že teď plakat nebudete. Třeba ráno? No, vtedy plače nejvíc. Já jsem si to říkal. Vy vypadáte jako, co je ráno plačtivej takový. To nejde cesto, ne. No. Tak večer, večer. Večer, vtedy, no ano, vtedy se chystám spát, to je v pohodě. To je v pohodě. V poriadku, a jak na to reaguje vaše partnerka? Úplně úžasně plače se mnou. No ne, ale... Tak vy jste takový jaksi disponovaný a třeba když hrajete nějakou roli, tak... někoho negativního nebo něco, tak to vás taky dojíma? Ne, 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 ne. To vám je jedno? No, já právě, že keď hrám někoho negativního, tak no. Hledám něco dobré v něm. To je zaujímavé. No a už se vám stalo, že jste nic nenašel? A je, je. No a tak pak, když to hrajete? No tak... Umíte to hrát nemilosrdně? To jako myslíte nemilosrdně? No tvrdě, no máte hrát třeba gangstera. Hrál jste někdy nějakou takovou postavu? Ano, hrál jsem gangstera, ano, samozřejmě. Gangstera? Ano, gangstera. No, našel jste na něm něco dobrýho? Ano. Co? Že miloval pištol. Tak vy umíte najít pozitiva všude, no. Miloval pistol, ano, jo. On jí podříz, ale předtím jí recitoval, no. No ne, ale tak je potřeba to hrát nemilosrdně tvrdě, tak s tím nemáte problém. To nemusíte hrát nemilosrdně tvrdě, proč? Ne? Právě, no tak ne. Já se ptám, kdyby to režisér chtěl. Já bych, že když hráte gangstra, tak je velmi zaujímavé, když jste tajomný, ne? Na to ale dneska není čas být tajemný. Ale je. Jo? Ano. A prosím vás, jak to děláte? Už jste dělal tajemnýho někdy? Ano, ano. Mohl byste to teďko trošku udělat? Jakože budeme mluvit dál, ale vy budete tajemný? Samozřejmě, možná. Jo, takže to... tak ta vaše... Dajte mi 5 sekund, prosím. No, abyste se mi nerozbrečel. No, tak se nakoncentrujte. Dobrý. Jste v tajemným, jo? Vaše partnerka je taky herečka? Já nemyslel hluchoněmý, já myslel tajemný. Ona je taky herečka? Vy jste si splet tajemnýho s němým. Ně. Ně? A čo robí? No. Ako teraz konkrétne? Kedykoľvek. Stará sa o veľmi zaujímavé veci.
Tak to je pecka. Jo, to je moje limča. Já? Těž mi vyschlo. Kalná jako moje dětství. Takže vlastně na citronoch. Na citech a na citronu. Na citech. No a když hrajete tady v takovém tom seriálu u konkurence, jak to děláte s textem? Tam hrajete česky, ne? Ne, já hrám slovenského hokejistu. Čili tajemnýho? Nie, vůbec ne tajemného slovenského hokejistu. No pozor, už vám tohle ze toho ven, držte to v tom tajemné. Aha. Malinko jste tak hokejově vyhřez teďko. Hrám slovenského hokejistu, který je fakt jakože drsný chlap. Drsný, jo. Co je to, útočník? No tak je to útočník, hrá v NHL. V NHL? Ano, patří... Jako v český NHL. Který NHL? Za vodou. Za vodou. To hrajete vy, jo. Čili to je pohádka. Je to fake. Je to fake. Jak herectvo je fake. Je. A máte nějakou svůj ideál takový, co byste chtěl ještě? Jako hrát? Nebo projekt? Já jsem mal vždycky sen si zahrát v muzikále Jekylla a Hyda. Toto som, ale už muzikály som si povedal, že asi nie. Proč? No stačilo. Vy máte všechno a všechno říkáte, já jsem rád, že to mám za sebou. No ano. Tam máte nějaký trauma v té minulosti? Nie, nemám trauma, ne, to je normálne, začal som prostě jinak. Jo? Ano, ano. A Jekyll a Hyde, to by vám šlo dobře, ne? Uvidělo by se ho, tak jakože to by mě bavilo, no, táto rola. Takže byste dělal toho citlivýho? Takže bych si chcel zahrať detektiva. Detektiva. Áno, detektíva. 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 Viete, ono je strašne v dnešnej dobe zvláštne to, že keď... To je taký zvláštny syndrom, že keď sa niečo natáča, tak ten človek bude dobrý alebo zlý. Ano. Ale keď si zoberiete tie staršie seriály, tak tí detektívovia boli úplne buď divní, alebo niečo mali nejakú chybu. Jo, to nemusíte sa dívať na starší, stačí na cizí. Jako na britský, když se podíváte, tak ano, tam to je pořád. A vy byste mohli dělat plačtivýho detektiva. To jsem ještě neviděl. Jakže mrtvole. Ne, že si chodí plakat stranou tajně. Že ho to jako zdrží vždycky. A ještě jsem přitom natáčel například. Ne, že ho to zdrží vždycky, ale zase tam ho něco napadne, ale to by bylo rajcovný a nikdo to neví a postupně se to někdo dozvídá, nikdo tomu nevěří. A byl by to nejznámější detektiv, ale hrozně plačtivý. Ďakujem. Tak.